program ten teprve, jako už máme hotový a řeknu ho vlastně, někdo třeba dá program a dá ho na webovky, ale já, jak jsem okolo toho herectví, tak jsem se prostě rozhodl, že program řeknu přímo jakoby do kamery, vytvořím nový YouTube kanál přímo jakoby pro tu stranu. A vlastně to, no, ten program řeknu, když se ho natočím. Poprvé, když ten program zazní, tak bude jakoby přímo v tom videu. Takhle, mě asi úplně nejvíc mě baví herecí pořád, jo, protože to je prostě, já jsem rád před kamerou prostě. Ale zase třeba režie, mě se líbí třeba, já když třeba tady ten film jsem točil, tak jsem tam vlastně režii, vybíral herce, scénář jsem napsal taky já, že jo, je to na motivy mýho životu, takže jsem to vlastně všechno měl pod palcem. Takže jak říkám, že tam to třeba takhle mě to baví, že to mám vlastně všechno, jakoby jedou podle mě všichni, jo, ty další 20 lidí třeba u toho jeli jakoby na moje činy, když to řeknu takhle. Ale jako nejvíc asi to herecky, protože to mě lákalo z toho filmu asi nejvíc. Protože jako režisér je třeba známý, ale vždycky jsem neznám, že jak ty budeme. Z filmovýho plátna na vás nekouká režisera, ale to budu mít hrdina. Tak jo, budeme opravdu muset končit ještě poslední otázku. Ježišmar. To snad radši ani ne. A to ještě nešlo? Ne, on to zakázal. Já jsem se to jednou pouštěla a říkala, ne, jako to, že mě vyhodil to. Já vím, kdy tam byl ten Matucha. No, právě. Jako dostal se tam to hraně vůbec jednoduchá. No, no, ona byla na tom parandově. Ano. No. Tak jo, tak my moc děkujeme a teď se přesuneme k další části programu, Kristýno. Nebo tak, jestli můžu poprosit. Se vám ta všechny věci s sebou.